Vítám vás u dalšího stavěcího videa Terminátora. V dnešním videu postavíme zase 5 čísel, vlastně druhou půlku toho peku 9 a vlastně ho dokončíme. A musím říct, že teda tahle stavba byla fakt super, protože opravdu přibyl hrozně velký kus toho modelu. Jo. Tím, jak se připojí ta ruka a dodělá se také kus toho stehna, opravdu to nabobtnalo do fakt jako dost masivních rozměrů. Ale než se pustíme do stavby, určitě nezapomeňte kliknout na odběr, aby vám neuteklo pokračování tohohle modelu a nebo samozřejmě stavby těch ostatních modelů, který stavím. A ještě vlastně, než se do toho pustíme, tak jsem si říkal, že u Ironmana jsem nadhodil téma vlastně filmový a to je nový film se Spider-Manem, Spider-Man No Way Home, a co si o něm myslíte. A říkal jsem si, že když je Terminator opravdu legenda sci-fi žánru, jo, v podstatě takových jakoby akčních filmů, tak mě napadlo, že vlastně za 14 dnů má premiéru další iterace Matrixu. Matrix je taky legenda, absolutní si myslím. Myslím si, že plno z nás na tom filmu vyrostlo. Jo. Ten přelom milénia byl celkově pro ty filmy takový poměrně zásadní, ale myslím si, že Matrix je jeden z těch, který opravdu jako hodně, hodně překvapil. A mě by zajímalo, jestli mi hodíte do komentářů váš názor, jestli si myslíte, že tady ten čtvrtý díl je opravdu jakoby plnohodnotný, dejme tomu smyslu plný pokračování, který má nějaký význam, anebo je to jenom taková ta klasická hollywoodská věc, že bylo to úspěšný, je to 20 let pomalu, už na to každý zapomněl, takže bychom to zkusili nastartovat znova, ať vyděláme nějaký prachy. Určitě mi dejte vědět a i třeba jenom to, jak se vám líbily vlastně ty trailery na to. Jo, co na ně říkáte. Určitě mě to zajímá a myslím si, že i ostatní lidi by to mohlo zajímat. Ale každopádně už to teda nebudeme zdržovat, čeká nás toho fakt hodně, jdem se pustit do stavby. Tak, máme toho před sebou dneska fakt hodně, tak se do toho jdem pustit. Já tady už mám připravený díl číslo 86 a taky úplně všechno ostatní, co jsme zatím postavili. Máme tady to tělo Terminátora, máme tady ruku, kterou teď stavíme, a první kousek té kyčle. A v tom čísle 86, tak tady máme tady ten další druhý plastový kousek té kyčle a potom tady ten zbytek, tak jsou vlastně spojovací části, některý kovový, některý plastový, kterými vlastně připevnějí tu ruku k tomu tělu toho Terminátora. Ale nebudem to zdržovat, tohle se zatím dám na stranu a v prvním kroce tak si vemu takhle oba dva dílky té kyčle, který mám, a vlastně takhle je do sebe jenom zacvaknu, jo? Tady zatím se jenom zacvakávají a nijak se nelepí, jo, jenom je potřeba vlastně ty nožičky z toho jednoho dílku zacvaknout dobře do těch otvorů v tom druhém dílku. Tak, super. Takže takhle máme první krok hotový a jdem dál. Tak a v druhém kroku si vemu tady ten plastový kousek toho ramene a tu známou černou podložku a vlastně udělám to, že ten dílek si takhle otočím a když je tahle podložka, tak je jasný, že se bude lepit, takže si vymáčknu takhle trošku gelového lepidla a jako vždycky, tak takhle tady na ty nožičky, takhle na té zadní straně té podložky, tak takhle dám trošku toho lepidla. Tak. Super. A celou tu podložku takhle zamáčknu tady do těch připravených míst tam. Tak. Super. Super. Takže takhle to máme a teď vemu tady ten kovový kus a jenom ho takhle ze zhora do toho posadím. Jo. Tady vlastně jsou takový spluštěný hrany i tady, takže úplně jednoduše vlastně mi ten díl tam takhle zapadne. Tak, teď si vlastně vyměním byt na šroubováku, dám si tam imbus a připravím si jeden tady z těch imbusových šroubů, který byly v tomhle čísle. A teď si tady takhle jenom dám ty věci trošičku na stranu a vezmu už tu ruku a takhle jenom ji jakoby nasadím takhle na ten ramenní kloub. Tak. Potom vemu tady ten velký kovový čep, nebo jak tomu říct, jo.
a zasadím ho přímo takhle do toho ramene, taky jsou tam tady ty sploštěné části, takže člověk úplně přesně ví, kterým směrem to tam pasuje. Tak, a si to takhle zkusím posunout trošičku. A normálně by se ten model měl otáčet, ale já to zkusím udělat tak, že si jenom takhle vohnu to rameno. A vlastně ze spoda do té ruky tam umístím tady ten díl. Tak. Tak, super. A mám tam teda tady ten šroub, který si tam takhle ze spoda šoupnu a tím imbusem začnu utahovat, jo? Držím si to i z té druhé strany, aby mi to tam hezky zapadlo. Tak. Si myslím, že se povedlo, že to rameno zpátky narovnám. A teda myslím, že jsem se totiž úplně netrefil, takže jdeme znova. Ještě to jednou celý povolím. Tak a zkusím to tam pro jistotu dát znova. Tak, snad. Super. Se tam i zachytává vlastně o ty zuby v té podložce ta ruka, takže možná jí jenom o malinkatý kousek povolím, že mi přišla fakt jako hodně tuhá. Tak, bez vás. Super, mnohem lepší. Tak, takhle teda začíná mít v obě ruce, já vám to pak ukážu nakonec při tom záběru na celý ten model, protože fakt tady nemám úplně místo na to, jak to celý zabrat. Tak, dám si ho zase takhle trošičku na stranu a vlastně z toho čísla 86, tak mi teda zbyla jedna tahle černá podložka a začali jsme tady ten kus tý kyčle. Tak a já si zpátky vyměním takhle radši ten byt, ať na to pak nezapomenu. A jdeme se posunout na číslo 87 a tam už je tady ten obrovský kus vlastně toho stehna, jo, té horní části té nohy. Je teda zase plastový, ale vůbec to nevadí, kdyby byl kovový, tak by vážil asi půlku tolik, co ten model, jo. Ale i když je plastový, tak opravdu to lakování je parádní a podle mě vypadá fakt nádherně. Tak, tady k tomu číslu dorazily zase ty matičky, které se dávají takhle tady do těch 4 otvorů. Já minule jsem je tam jenom jako dával na volno, v návodu je nalepit, tak jsem si říkal, že když jsem je minule tam jenom tak jako v podstatě zarazil, takže teď je tam opravdu zkusím nalepit a jestli v tom bude nějaký rozdíl. V podstatě to lepení probíhá, takže opravdu jenom malý množství toho lepidla dáte takhle do toho otvoru pro tu matku a takhle ji tam zamáčknete jenom. Tak druhá. Tak, člověk se hlavně musí trefit. Což se mi teď přesně nepovedlo. Tak už. Jo, to je třeba i opravdu výhoda tady toho gelového lepidla, že ono zasychá pomalejc než klasický sekundový, takže člověk, když tak ještě jako má trošku čas napravit nějaký chyby, co tam naseká. Tak a máme poslední. Tak. Super, jedna matička mi zase zbyla náhradní. A teď si vemu vlastně tady ten
tady tu část, kterou jsme sestavili, a najdu si, tady jsou vlastně takový tři výstupky, takže i na ty výstupky já si takhle dám trošku toho lepidla. Tak, super, tak a teď to vezmu a vlastně takhle to jakoby na to nasunu a pořádně přimáčknu. Tak, super. Jsou tam na to otvory, takže člověk to fakt musí tak jako trošku zcentrovat, aby to tam takhle krásně zapadlo. Bezva. Tak jo, takhle teda máme hotový číslo 87. Musím říct, že já tenhle díl společně s tou rukou fakt jako naprosto zbožňuju. Tak a jdeme se posunout na číslo 88. Tak a tady ty díly taky už všechny známe. V podstatě to jsou části vyloženě toho samotného kyčelního kloubu. Jo. V podstatě tady ty všechny věci, když člověk dá dohromady, tak vyrobí vnitřek toho kloubu. Jo. Minule jsem s tím trošku bojoval, jsem zvědavý, jak to dopadne teď. No, já si tady v první řadě takhle zkusím udělat trošku místa. Ještě si pro jistotu takhle připravím tady ten spojovací materiál k tomuhle dílu. Tak, super. A teď se pokusím to takhle sem celý posunout, abyste takhle viděli na to místo, kam to budeme připojovat. Tak a v první řadě si teda vemu takhle to stehno a najdu si vlastně tady tu černou podložku plastovou s tou dírou veprostřed a jenom ji takhle jakoby do toho dám. Jo, jsou tam takovýhle čtyři dlouhý jakoby závity, nebo jak to říct, jo. Ta podložka má na to výkusy, takže přesně to do toho pasuje. Potom vemu tady tu vlastně samotnou hlavu toho kloubu a jenom takhle ji do toho pustím, jo. To má z druhé strany takhle dva výřezy, který zapadají takhle do výřezu právě v tom otvoru v té kyčli, jo. Takže tam to jenom pak takhle nasadím a musím s ním trošku otočit a najít to správné místo, jo, kde mi to zapadne právě do těch výřezů. Tak a teď si vemu tady ten silnější šroub a vlastně takhle vnitřkem, ježišmarja, vlastně vnitřkem teda tý hlavy toho kloubu, tak tam ten šroub zašroubuju a koukám, že jsem si vzal krátký šroubovák, takže hned jsem zpátky. Tak, mám tady ten delší šroubovák, takže s ním mi to určitě už půjde. Takže druhý pokus na tohle. Tak, super. Takže zašroubuju to tam, co to jde. Jo. Ta noha je furt na volno. To je v pohodě, protože vlastně teprve v těch dalších krocích my tam vyrobíme ten tlak, který bude tomu pohybu zamezovat. Tak jako další věc, kterou do toho kloubu dáme, je tady ta vlastně čepička, jakoby ten obal toho kloubu. Zase má úplně stejný ty čtyři výřezy. Takže když se člověk trefí, tak to tam takhle krásně zapadne dovnitř, jo. A jako další část, tak jde pro změnu kovová čepička toho kloubu, jo. V podstatě úplně na stejné místo. Jo, já vím, že je takový blbý, že na to úplně nevidíte, co tam dělám, ale musím se vybrat mezi tím, abych viděl já, co dělám a vy. A hod jsem si teď vybral sebe. No a máme tu vlastně poslední krok a to je uzavření takhle celý tady té sestavy vlastně tady tou
tady tou kovovou velkou částí. Ta se vlastně do celého toho kloubu připojuje pomocí takovejhlech dlouhých šroubů. Takže zase je potřeba si to tam tak nějak jako nastavit, aby to pokud možno celý nevypadlo ven. Což je vždycky takový jako divoký. A pak když to teda všechno lícuje, což teda mě teď evidentně ne, tak by se vám to mělo povíst sešroubovat takhle úplně celý k sobě. Tak. Tak jdem na to a uvidíme, jak to půjde. Zatím to tam jako nedotahuju úplně nějak brutálně. Jenom prostě jako, aby mi tam ty šrouby držely. Tak a jdem na poslední a pak je jenom doutáhnu všechny opravdu pořádně. Tak tomu se tam trochu nechtělo, ale už je tam. Tak. Tak to bychom měli. Ta noha už je podstatně tuší, ale ještě se to potom dotáhne vlastně, až se bude ten kloub zakrývat. Tak, já si to tady takhle zase trošičku vrátím takhle zpátky, abych tu měl místo. A jdeme se pustit do čísla takhle 89. Máme tady vlastně takhle dva plastové kusy pístu a plastovej právě kryt tý kyčle, kterým to tam celý už upevníme a budeme to dělat právě takovýmhle celkem masivním šroubem. Tak, ale v prvním kroku já svému takhle tělo toho pístu a tady tu část na konci a jenom bez lepidla, bez ničeho to tam prostě takhle, vám, že jsem to tam rozprávně, jo, tady zrovna nejsou žádný výkusy jak na to, takže jenom to tam takhle zamáčknu. Jo? Tak, pak si vezmu tady ten plastový kus a zase na stejné místo, jsou tam furt 4 stejné body, kde se to uchytává, tak to tam do té kyčle takhle posadím a už mi zbývá jenom zase vyměnit takhle imbus a tím bychom tu nohu měli opravdu jako napevno zafixovat v tom, že by se měla hejbat opravdu jako s velkým odporem jako ta druhá. Tak. Takhle tam našroubuju. Tak, super. A vyzkouším, že jsem to utáhl úplně strašně moc, zase klasika. Takže lehce povolím. Tak, super, jo. Takhle normálně ten pohyb je opravdu. Já jsem úplně zapomněl po tom telefonu, u čeho jsem skončil. Každopádně máme tady poslední číslo tohohle videa, číslo 90. Je tam zase tady ten velký plastový kus, takhle vlastně bok té nohy. A samozřejmě tady ten spojovací materiál. Takže já si to tady takhle trošičku. Trošičku takhle nastavím. Doufám, že aspoň trošku pak něco uvidíte a že já budu moc se pustit do toho šroubování. Tak a v první řadě já vemu teda tenhle díl a takhle ho
ho tam jenom zasadím. Tak, super. Potom jsou vlastně tady tady ty tři malý vruty a mám odmagnetovaný ten šroubovák, což je super. A těma já vlastně takhle zezadu tam ten přední díl nebo ten boční díl, jak to nazvat, tý nohy uchytím. Tak, takhle si ji zvednu, ať na to vidím a jdeme na to. Tak dělám to radši tady tím dalším šroubovákem, abych se tam takhle líp dostal. Tak, super, to máme první a jdem rovnou na druhej. Tak, ten je takhle docela schovaný. Já když tak tady na těch obrázcích z toho návodu, tak tam to uvidíte, kam přesně dopatří. Tak, super. A jdeme na ten třetí. Ten je takhle zase tady. Takhle směrem u toho kolena. Tak, bezva. A je před náma úplně poslední krok toho videa, kdy si vezmu tady ten píst a tady ten dlouhý šroub. Jo, ten šroub takhle protáhnu tím bočkem a do toho posledního místa na té noze tak ho zašroubuju. Tam to nedotahuju úplně jako moc a nechám tam vůli, aby potom vlastně při pohybu té nohy se ten pís vlastně mohl opravdu volně pohybovat. Tak musím říct, že ten mi tam jde teda docela nějak špatně. Tak, ale už tam je, tak super, vlastně takhle, aby tam zůstal ten pohyb. Tady nám takhle něco zbylo na příště a takhle teda máme hotovej pack 9 a celý, jak to vypadá, tak vám pak ukážu za chvilku v tom závěrečném sestřihu. Tak máme postaveno a jak jste viděli, všechno jsou to teda díly, které už známe vlastně z té předchozí ruky, nohy a tak, jo. Nicméně i tak musím říct, že ta stavba mě bavila hlavně z toho důvodu, že teď mi přišlo, že vlastně ten kyčelní kloub tak mi šel stavit mnohem jednodušejíc než předtím. Nevím, čím to bylo, jestli nějakýma načerpanýma zkušenostma a nebo jsem měl kliku, nevím, ale každopádně přišlo mi to teď daleko víc v pohodě. Jinak teda příště nás čeká začátek peku 10, tam vlastně budeme pokračovat v té noze a tím pekem 10 se vlastně dostáváme do poslední čtvrtiny toho modelu. On samotný, jakoby ten model skončí dřív než v tom peku 12 v těch posledních baleních, tak je potom stavba základny a takových různých doplňků a takovýhle věci, takže samotný ten model, jako vyloženě ta postava, bude dostavená někdy tuším v polovině peku 11. Každopádně těším se i tak na tu stavbu té nohy, jo, a fakt se těším do toho finiše tohohle modelu, protože zatím se mi fakt strašně líbí. Je super detailní, jo. Navíc Terminátor toho musí mít rád každej. A každopádně to už je pro dnešek všechno. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste svůj čas věnovali právě sledování tohohle videa. Doufám, že se vám líbilo a že mu dáte like, taky budu moc rád za komentář a samozřejmě budu strašně moc rád za odběr, protože tím mě 100% podpoříte v natáčení dalších videí. A to už je fakt všechno a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa.